Za 11 měsíců 47 vražd, z toho 16 neobjasněných. Případ zpracovává Kozák, celé oddělení mu pomáhá. Lepší jedna facka než 10 dobrých otázek. Jak mu to jde? Příště to dopadne líp. Jo, a jak to víte? Protože to tak vždycky. Bude to hodně sledovaný. Ty máš roubala, ne? Nebo se bojíš, že mladý bude lepší než ty? Co bylo před případy prvního oddělení? Pojď, říkám. Devadesátky. Jsou věci, které si musíš prožít. 9. ledna na Jedničce.